Ahoj, děláte něco? Jak titulek videa avizuje, budeme se věnovat nerezovému nářadí typu šroubováky, šroubovací byty, klíče. Ale ještě než se na to vrhneme, musím si vyřídit nějaký účty. Dneska ráno říkám ženě, když jela nakupovat potraviny, ať mi tam koupí libovolný pracovní ponožky, protože jedny z posledních už měly na patě takovouhle díru, takže jsem je musel vyhodit. Na co myslíte, že přivezla? Tričko. Jak říká klasik, ženským nikdy nevěř. Ne, ponožky prej neměli, triko bylo ve slevě, 56 korun, no, nekup to. Já jsem si ho rovnou vzal z toho důvodu, že jsem si říkal, že budu ladit právě k těm nerezovým šroubovákům, který mají takovou trošku jako do modra tu rukojeť. No a sice ta modrá je malinko jiná, ale aspoň trošku to snad ladit bude. No a ten druhý účet. K minulému videu mi jeden z vás napsal, že záběr tady z té kamery má strašně nepříjemný bokeh. Jo, že nevíte, co to je bokeh. No, tak těm normálním to vysvětlím. To je vlastně schopnost objektivů podat to rozostřený pozadí, nebo v tomhle případě to, co je za mnou pozadí. A některé objektivy to umí líp, některý hůř. A poslední dobou se to hodně řeší, je to takový jako módní. Já když jsem studoval fotografii ve druhé polovině 90. let, tak jsme o tom neměli ani páru. Nevím, jestli to bylo jenom proto, že jsme byli zapeněný, nebo tenkrát se to prostě neřešilo. No a ten objektiv, kterým bylo to minulý video natočený, je z roku 1977, kde si myslím, že takový kraviny vůbec neřešili. Takže je možný, že nemá úplně příjemný bokeh. Tak tentokrát jsem si vzal 50. Ta je teda ještě starší, z roku 1975. To je dobrý ročník. No a ty 50. obecně bývají takový nejméně problémový, nejostřejší a tak dále. Tohle je 1.4, ale v tomhle případě přicloněná na 2.8, zatímco tu 35. jsem měl takzvaně na plnou díru, kde všechny ty vady toho objektivu spíš jako vyniknou, jo? Nebo nejsou potlačený. Ono dneska nějaký čínský objektivy, které budou možná ještě levnější než tyhle ty z druhé ruky, tak budou asi opticky i lepší. Ale já mám tyhle ty rád, hodí se mi k mým starým filmovým tělům foťáků a na to točení jsou lepší po té mechanické stránce, protože potřebujete dlouhý plynulej chod těch prstenců a tenkrát se ty objektivy prostě dělaly jinak než dneska. Takže já bych dneska musel kupovat takzvaný video nebo cinema objektivy a to se přiznám, že jak já s oblibou říkám, je takový jázení perel sviním. Takže doufám, že tenhle ten vás neuráží. Pojďme ale už konečně na to téma, který jsem avizoval. Je to jako obvykle nepřipravený, protože tuhle tu sadu nerezového nářadí mám připravenou do nějakého dalšího videa, do vlastně vánočních typů, hračky pro chlapy. Ale najednou mě napadlo, že bych o tom mohl něco říct, protože nerezový nářadí si myslím, že není úplně běžný. Já ho asi držím úplně poprý v ruce. Takže jsem se nad tím trošku zamyslel, něco jsem si k tomu ještě zjistil a pokusím se vám k tomu teď teda něco říct. Tohle je teda, jak říkám, taková nějaká promosada. Je tam sada šroubováků různých profilů, je tam sada těchto klíčů. Já říkám Inbus, protože je to z německého Innen, Sechskant, tedy vnitřní šestihran, už jsem to mnohokrát říkal, ale pojďme se shodnout, že třeba budu říkat Hex. To je takový úplně obecný, myslím, že i Vera to dokonce používá, byť je to teda německá firma. A používají to, myslím, že i Amici, který přitom jinak těm klíčům říkají Allen, protože to tam u nich vymyslel ještě dřív než v Evropě někdo jiný. Ale ten Hex je takový krátký, výstižný, je tam taky ta šestka v tom názvu. A je to podobně jako Torx, Hex, tak já tomu říkat Hex. Takže takovýhle Hex klíče tam jsou, taky nerezový. A ještě tam takováhle úplně základní sada bitů, ale s držákem bitů Rapiraptor. No a ta zásadní otázka zní, k čemu je dobrý nerezový nářadí. Doteď jsem si vystačil, že jo, s běžnýma šroubovákama, klíčama, bitama. Tak v ideálním případě je to na nerezový spojovací materiál, protože pokud kombinujete nerezovou ocel s normální ocelí, i kdyby třeba pozinkovanou, tak tam může, nemusí, ale může dojít k takzvané kontaminaci, kdy vlastně vy tou rezivějící ocelí kontaminujete tu nerezovou a ty částečky té běžné ocely potom na povrchu
té nerezové oceli reznou. Nevím, jestli je to nějaký technický problém, myslím si, že ani ne, ale hlavně je to problém estetický. Stejně tak vlastně může dojít ke kontaminaci, pokud třeba používáte běžný nářadí na nerezový spojovák, anebo pokud i nerezový nářadí používáte, ale střídáte spojovák běžnej a nerezový. Takže byste to v ideálním případě měli používat jenom na ten nerezový, anebo pochopitelně ten druhý případ, protože nežijeme v ideálním světě, asi ani nechceme, tak to můžete používat na jakýkoliv spojovací materiál, ale neměli byste to právě zaměňovat, aby tam nedošlo k té vzájemné kontaminaci. No a když už to používáte třeba na běžný spojovák, tak to má tu výhodu, že to nerezne. Obyčejný šroubováky, byty, klíče sice mívají nějakou povrchovou úpravu, aby byly odolný vůči korozi nebo oxidaci, přesně v tomhle případě, ale nebejvá to úplně prostě dokonalý, takže pokud to necháte třeba přes noc venku a padne rosa, tak ty míň kvalitní nebo hůř provedený věci vám jsou schopný zreznout do druhého dne, jiný prostě třeba po týdnu, ale nakonec prostě chytí takzvaně lišku. I když jsou třeba poniklovaný, pochromovaný, tak někde v nějakém místě to začne reznout. Takže to je výhoda toho nerezového nářadí. Jinak tady v té sadě je i takový ten jejich tradiční otvírák Vera, tak jsem si říkal, aha, taky nerezovej. No, on asi je nerezovej, ale není podle mě z nerezový oceli, protože ze stejného materiálu jako tenhle ten z té nerezový sady jsou i všechny ty jejich ostatní otvíráky. Tohle je to klasické provedení, tohle je, myslím, jakože letošní edice vánoční a jsou všechny ze stejného materiálu. Myslím si, že to je nějaká zinková slitina. Není to magnetický, na rozdíl od, to je další věc, o které chci mluvit, od toho běžného nerezového nářadí, který je ku podivu magnetický, což jsem úplně nevěděl a nečekal, protože třeba nerezový spojovák, aspoň to, co já mám tady, což je taková ta nejběžnější nerezová ocel pro spojovací materiál, která se značí A2, tak to magnetický není, nebo feromagnetický to není, to prostě nedrží na ničem, takže to nejde ani zmagnetizovat. Zatímco tohleto nářadí, hned jak jsem ho vybal, tak jsem si všimnul, že normální spojovák na tom drží. Pochopitelně, tak jako každou jinou feromagnetickou ocel, to můžete demagnetizovat. Tohleto je demagnetizér za pár korun, shodou okolností taky od Very, ale není součástí téhletý sady. A v tu chvíli teď to prostě nechytá. A úplně stejně můžete zmagnetizovat nebo demagnetizovat normální šroubovák. To je odpověď lidem, kteří mi prostě tvrdošíně tvrdí, že šroubováky s černou špičkou znamenají, že to je magnetický. Jo, když to takhle zmagnetizuju, tak je to magnetický. A stejně tak dobře to můžu demagnetizovat a vidíte, černá špička. Magnetický to není. A zde nečerná špička, dokonce nerezová a magnetický to je. Jo, takže skutečně černá špička s tím, jestli to je magnetický nebo není, nesouvisí. No, stejně tak můžete zmagnetizovat tyhle ty klíče, stejně tak jsou feromagnetický i tyhle ty byty. Jediný, co se mi nepovedlo zmagnetizovat, ale asi to jde, protože je to feromagnetický, ale neprojeví se to nějak na funkci, je ten Rapidaptor. On ten běžný Rapidaptor má v sobě neodymový magnet, tak aby tam ty byty držely, ale tenhle ten v sobě ten magnet nemá. Nevím proč, možná proto, aby tam třeba se nechytaly ty kontaminanty. Takže to je jediná věc, která se mi nepodařila zmagnetizovat, anebo alespoň ne do té míry, aby tam prostě ten byt držel tak jako u běžného držáku bytů s magnetem. Po té sadě vám budu říkat teda ještě v nějakém dalším videu, co tam všechno je a jak to funguje. Pokud děláte hodně s nerezovým spojovákem, což si myslím, že mezi kutily v Česku není moc rozšířený, ale jsou takový, znám je, sám mám pár nějakých nerezových aspoň vrutů. A nebo jenom prostě, protože třeba děláte někde v nějakém vlhkém prostředí, instalatéři, mě napadá, kde by se vám hodilo, že to prostě samo o sobě nezrezne, i kdybyste to teda používali na běžný spojovák. To je k nerezovému nářadí všechno. Ještě vás poprosím o jeden tip. Mám tyhle ty litrové plechovky od piva, jsou teda ocelový a potřeboval bych to tady nahoře čistě vyříznout, tak aby tam nebyly žádné otřepy a ostré věci, abych do toho mohl něco prostě dávat. Jo? Kdybyste věděli nebo napadlo vás něco, nemám tak velkou korunku, kterou bych to třeba vyříct nebo vyvrtal,
otvírákem, když to budu dělat, tak je to oštípaný a hrozí, že bych se pořezal, musel bych to asi nějak pracně zabrušovat. Tak kdybyste věděli o něčem jednoduchým, budu vám vděčný. To už je opravdu všechno. Díky, že jste koukali, mějte se krásně a dělejte něco. To je bokeh, co?